Bigging up Lady Lab. Are you done know Veronique? What we are telling, say? It's Sean Paul locking them down, letting them know. Hey yo, Czech Republic. Milé dámy, jestli už jste se mnou jednou cvičili pružné tělo, tak to byla jeho první část a já jsem teď pro vás připravila druhou část. Pružné tělo mám velmi ráda, protože si myslím, že k posíleným svalům patří i pružnost svalů a o tom právě to pružné tělo je, takže já se pustím do tréninku právě teď. Dáme si nožky do roznožení, nádech a s výdechem uděláme fajfky a protilehlou paží chytíme špičku a držíme. 5, 4, 3, 2, 1. Vrátíme, dopneme špičky a s výdechem uděláme fajfky a druhou paží protilehlou chytíme nohu. 3, 2, 1. Znova vrátíme, dopněte špičky a uděláme fajfku, protilehlou paží držíme, vytáhneme hlavu a hmitáme. 8, 7, 6 a 5, 4 a 3 a 2. Výdrž. Znova se narovnáme, dopneme špičky a s výdechem druhou paží chytíme protilehlý kotník, hlavu vyvěsíme a hmitáme. 8, 7, 6 a 5, 4 a 3 a 2. Hlavu vytáhneme a teď to uděláme jenom samostatně. Fajfky, špičky. Uvolňujeme karpální tunely, procvičujeme svalstvo kotníků. Ještě 2 a 1, hotovo. Chodidla srazíme k sobě. Předkloníme trup, hlavu vyvěsíme a hmitáme. 8, 7, 6 a 5, 4. Jestli teď cítíte kyčelní klouby, tak je to v pořádku, protože pokud je máte stuhlý, tak oni se teď ozývají, protože jim uvolňujeme svalstvo okolo toho kloubu. Vyvěsím hlavu a ještě jednou. 8, 7, 6 a 5, 4 a 3 a 2. Výdrž, hlavu vytáhneme. Narovnáme se. Nožky dáme ke straně, koukněte se, kam budeme hmitat. Teď vytáhneme se z pasu a hmitáme ke kolenům. 10, 9, 8, 7, 6 a 5, 4 a 3 a 2, 1. Narovnáme se, opřeme se o horní ruku, druhou dám do zapažení, vytlačte boky ke mně, protahujete tříslo a svalstvo trupu a hmitáme. 1, 2 a 1, 2, 1, 2 a 1. Vystrčte na mě ještě víc, tříslo o břicho, pustím dolů a to samý ještě dvakrát. Připrav, hmitáme ke kolenům teď. 10, 9, 8, 7, 6 a 5, 4 a 3 a 2. Zastavím, opřeme se o horní ruku, nádech, s výdechem padáme dozadu za horní paží, 8, 7, 6 a 5, 4 a 3 a 2. Výdrž, naposledy teď nádech, hmitáme směrem ke kolenům, 8, 7, 6 a 5, 4 a 3 a 2, 1 a za horní rukou jdeme do výdrže bez hmitání. Teď držím. 5, 4, 3, 2, 1. Vrátíme. Zadní nožku protáhneme. Horní ruku vytáhneme dopředu a sedneme si na patu spodní nohy. Uvolňujeme kyčelní kloub, tříslo. Vrátíme nádech. Šup. Záklon hlavy. A ještě jednou se tam vytáhni a drž. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zpět. Chodidla k sobě, kolena do stran. Chytíme oběma rukama kotníky, hlavu vyvěsím a hmitáme. 8, 7, 6 a 5, 4 a 3, 2. Zastav hmitání, nádech. S výdechem vytáhneme hlavu a držíme. Vyvěsím a ještě jednou pojď. 8, 7, 6 a 5, 4 a 3, 2. Výdrž, nádech a s výdechem vytáhněte hlavu. Paráda, táhnou oba kyčelní klouby. Narovnáme se. Nožky dáme na opačnou stranu teď. Vytahujeme směrem ke kolenům tam. A 8, 7, 6 a 5. Svalstvo trupu, bedra je to, co teď byste měli cítit. Stop, nadechujeme se, opíráme se o horní ruku. Pojď, prohneme v zádech a padáme za rukou. Teď, výdrž. Pustíme se dolů, nádech, ke kolenům vytahujeme teď. A 8, 7, 6 a 5, 4 a 3, 2 a výdrž. Beru, pouštím, opírám se a padám dozadu. Teď 8, 7, 6 a 5, 4, 3,
2 výdrž, naposledy teď nádech, vytahujeme z pasu, 8, 7, 6 a 5, 4 a 3, 2, 1, opřeme se o tuhle ruku a už bez hmitání, jenom protlačíme boky teď. Super zákon, stačí, padáme dolů, ruku vytáhnu, nohu vytáhnu, sedneme si na spodní patu a držíme. Špičku vytáhni co nejvíc, ruku vytáhni co nejvíc. Povolte nádech, hop, narovnáme se a s výdechem tam jdeme ještě jednou. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a stačí. Přecházíme do kleku na obě kolena teď. Tak, opřeme si nohy o špičky, takhle jak mám já, protahujete si spodní klenbu chodidla, zdvihneme se z podložky a s výdechem došlápneme oběma patama na zem. Tak, táhnou achilovky a lítko. Pokrčím jednu nohu, druhou patou tlačíme intenzivně dozadu. Pokud necítíte nic na lítku, musíte si posunout nohy ještě kousek dál. A vyměníme to teď. 4, 3, 2, 1. A znova vyměníme teď. Chodidlo jedné nožky je celou plochou na zemi a druhá noha pokrčená. A to samé. Opačná strana, paráda, stačí. Lehneme si, půjdeme do kobry nádech. S výdechem vytáhneme hlavu teď a držíme 3 a 2, 1. Položíme čelo, opřeme si ho. Obě paty přitáhneme na zadek a držíme. Ano, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pustíme nožky, ruce z podložky dolů, nádech. Proti výdechu jdeme do záklonu a držíme. 5, 4, 3, 2, 1. Pokládám čelo. Paty přitáhneme na zadek teď, jedna, druhá, zatlačte si břichem a stehnama do podložky a naposledy pouští nohy, ruce z podložky dolů, nádech, s výdechem jdeme do záklonu a držím, super, pustím, tadadadadada, no hop, přitáhneme jednu, přitáhneme druhou a držíme, 5, 4, 3, 2, 1 a stačí. Přejdeme si do kleku. Prohneme lehce v zádech nádech, s výdechem záda vyhrbíme, sedneme si na paty a přes kulatý záda vstáváme nahoru. A znova táhnu břecho, sedneme si na paty, přes kulatý záda vstáváme a ještě jednou naposledy. Teď. Hotovo. Otáčíme se, holky moje, na záda. Budeme dál uvolňovat kyčelní klouby. Obě nožky leží. Tak. Ruce dáme do upažení dlaněma vzhůru. Tadle noha půjde kolenem sem a vrátíte po zemi zpět. Kolenem sem a vrátíte po zemi zpět. Kolenem sem a vrátíte po zemi. Ještě 4, 4, 3, 3, 2, 2. Druhá nožka jede teď. Po zemi do strany a vrátím. Po zemi do strany a vrátím. Uvolněte nádherně kyčelní klouby. A ještě 4. Raz, aha. 2, aha. 3, aha, hotovo. Vracíme se k předchozí noze. Pohyb zůstává. Koleno jde sem, na hrudník a vrátíš. Nabíráš, nabíráš, na hrudník dáš a vrátíš. Nabíráš, nabíráš, ano. Esíčka v bederní části zatvrd. Cvičíme, procvičujeme, uvolňujeme. A opačný směr. Nejdříve koleno na vás, potom do strany a srovnáš nožky. Koleno přitáhneš, dáš do strany, srovnáš nožky. Ještě 2. Poslední jedna, hotovo, stačí. Opačná noha, do strany dáš, koleno na hrudník přitáhneš a po zemi pouštíš. Ještě 3, to, že křupevky čili v pořádku, ještě 2. Poslední jedna, stačí. Nejdřív koleno jde sem, potom do strany, nožky se potkají u sebe. Koleno, do strany, nožky se potkají. Ještě 2, jo. A naposledy teď, super. Stačí. Teď si uděláte s nohou žábu. Cvak, cvak. Nádech. Nafouknete břicho. S výdechem vtáhnete břicho a bedra přilepíte do podložky. Rozbalíme nádech. S výdechem vtáhněte břicho, bedra přilepte do podložky. A ještě dvakrát. Nádech, nádech. Výdech, výdech, přilep. Naposledy teď. Nádech. A s výdechem přilepíme. Tak, pojďte za mnou na bok. Něco podobného, co jsme teď dělali v lehu, budeme dělat v lehu na boku, lehu na
nádech, lehu na boku. Takže pojďte sem a položím. Takže hlavu si buď můžu opřít, nebo může ležet, je to na vás. Koleno přitáhneme, dám ho nahoru, pokládám dolů. Koleno přitáhnu, tak a naposledy tímto směrem teď a položím nožku. Opačný směr, koleno sem, položíš na zem, srovnáš nožky k sobě. Po druhé, po třetí a naposled teď. Tak, nožku vedeš odsad, špičkou nahoru, patou pouštíš dolů. Špičkou nahoru, patou pouštíš dolů. Špičkou nahoru, patou pouštíš dolů. Špičkou nahoru, patou pouštíš. Nohu si nahoře chytíte a ladně hmitnete v hlavě. Au, au, hotovo, paráda, stačí. Holky moje, to samý druhá strana. Otočíme se. Tak, hlavu buď mám opřenou nebo položenou. A jdeme, horní noha jde sem, koleno zdvihneš a pustíš nohu. A znova sem, koleno zdvihneš, pustíš dolů. Ještě dvakrát, ano, naposledy teď, stačí opačný směr. Nejdříve koleno, který pokládáš dolů, po zemi pouštíš. Koleno otvíráš, zavíráš, pouštíš. Koleno otvíráš, zavíráš, pouštíš. Naposledy teď, hotovo. Nožku vedeme špičkou nahoru a patou dolů. Špičkou nahoru a patou dolů. Ještě dvakrát, patou dolů. Naposledy špičkou, patou dolů. Vytáhnu nožku a hmitáme k hlavě. 5, 4, 3, 2, 1. Výbor. Ležíme na zádech. Obě nožky zdvihněte nahoru teď a píšeme velký kruhy. 4 a 3. Tohle už je samozřejmě uvolňuje pořád kyčelní klouby, ale teď už posilujete i sval stopánevního dna. Naposled teď. A opačnou stranou vedeme pohyb. Pojď. 5, 4, 3. Poslední 2. Poslední 1. Hotovo. Položíme nožky na šířku podložky. Nádech. S výdechem jdou k jedné straně. Snažíš se položit obě kolena k zemi, jak tou vnější, tak tou vnitřní stranou. Hlavu otočit na opačnou. Nádech, nádech. S výdechem dáme hlavu na opačnou stranu a držíme. 5, 4, 3, 2, 1. Nadechujeme se. S výdechem dáváme nohy na druhou stranu. Hlavu otočím na opačnou. Obě kolena zatlačíme k zemi. Nádech. A s výdechem na druhou stranu teď. Vrátíme oběd ještě jednou, nožky nahoru a píšeme velký kroužky. 5, bedra zdvihni. 4, bedra zdvihni. 3, poslední 2. Poslední 1. Opačná strana teď. 5 a 4 zdvihni. 3 a poslední 2. A poslední 1. Pravou nohu posílej k zemi. Levý koleno si zdvihni, zavěs se za něj a táhni si koleno k hrudníku. Vyměň nožky. Tak, holky, hlavu položíme, nádech, vyměníme nohu teď. Nejdříve koleno táhneme k sobě, spodní nohu táhneme za špičkou do dálky. Teď zdvihneme hlavu, spojíme si prsty rukou do sebe a intenzivně zatlačíme kolenem do spojených rukou. 5, 4, 3, 2. Vrať to, nádech. Nohu spodní táhni za špičkou a koleno k sobě. Ano, ještě jednou zdvihneme hlavu, šup, nohu a intenzivně kolenem tlačíme do spojených prstů. Povol nádech, přitáhni si koleno. Koukněte na mě, tohletou rukou se chytte pod kolenem, pošlete si ho k jedné straně, ale hlavu otočte na opačnou, to je jedna věc. A pak tou rukou si přitáhněte koleno ještě víc k hrudníku a držte. Intenzivně uvolňuje hýždňový sval a bedra. 4, 3, 2, 1. Vrátím nožku a jdeme si přitáhnout druhou. Takže, koleno mám přitažený, spodní nohu táhnu za špičkou. Zdvihneme hlavu, prsty složíme do sebe a intenzivně tlačíme kolenem horní nohy do prstů. Povolte nádech, s výdechem si přitáhni koleno k sobě hrudníkem, k hrudníku, spodní nohu za špičkou. Hlavu zdvihnu a zatlačíme. Kolenem do rukou, povolte nádech a ještě naposledy teď přitáhneme.
Paráda. Chytíme nožku pod kolenem, položíme si nohu ke straně, hlavu otočím na opačnou. Koleno si přitahujeme k hrudníku a teď ho intenzivně držíme, uvolníme svalstvo. Vyjíždí a vede. Paráda. Stačí. Vrátíme zpět a zopakujeme žábu. Nádech do břicha. Teď s výdechem přilepíme bedra do podložky, stáhneme svalstvo pánevního dna a máme výdech. 4, 3, 2, 1, pust. Nádech do břicha. Pod zádama je teď tunel. S výdechem vtáhni břicho a přilep bedra do podložky, vtáhni pánevní dno. 4, 3, 2, 1, povol. Nádech do břicha je teď. A s výdechem vtáhni břicho, bedra přilep, pánevní dno, vtáhni. Paráda, stačí. Zaklapneme nožky, chytíme si je na hrudník a po bederní části zakroužíme. Teď doprava po druhé, po třetí a naposled a opačná strana. Tak, holky, plynule se z bederní části zad přesuneme na krční páteř, ale radši, abych měla ještě klidný spaní, promasírujeme si celou páteř tímto způsobem, že se několikrát zhoupnete až na culík do zádu a od bederní až na krční páteř si masírujeme záda. Tak, pojďte za mnou do tureckého sedu. Sedíme rovně. Ruce si dáme sem. Tam, kde bude výdech, otočíme palec dolů, jo? Takže teď mám oba palce nahoře. Nádech. S výdechem přetáčíme palec jedné ruky k zemi. Narovnám se cestou zpět a s výdechem přetočíme palec druhé ruky tak, k zemi. Nádech, rovnám hlavu. S výdechem dávám palec a pohled ruky k jedné straně. Rovnám nádech. S výdechem teď. Ještě si, holky, myslete na to, že máte ramena spuštěný dolů. Nádech. Přetáčím palec jedné ruky. Hlavu otočím ke straně. Nádech. A naposledy teď. 4, 3, 2, 1. Hotovo. Tak. Hlavu dáme sem. Ještě jednou. Nádech a s výdechem přitáhneme lehce tlakem prstů hlavu víc k ramenu. Narovnáme se. Teď intenzivně hlavou tlačíme do prstů. Teď. Hop. A s výdechem znova táhneme hlavu stranou a prsty jenom doprovází ten pohyb. A naposledy narovnej. Hlava intenzivně tlačí do prstů. Teď. A s výdechem dáme hlavu ke straně a je to. 3, 2, 1. Povolím, hlavu vytáhnu. Tlak uděláme z druhé strany. Teď. Proti sobě, s výdechem povol a hlavu ukloním a držím. 5, 4, 3, 2, 1. Narovnáme, tlak probíhá teď. Nádech, s výdechem ukloníme hlavu, prstama táhneme. A ještě jednou narovnáme teď, poslední intenzivní tlak. 4, 3, 2, 1. A s výdechem povolíme hlavu sem. Paráda, stačí. Podívejte se na mě, nádech. S výdechem dáváme hlavu ke straně, díváme se přes rameno. Nadechujeme se a s výdechem dáváme hlavu na opačnou stranu. Na každou stranu ještě jednou nádech a podívám se přes rameno. Ano, šíjové svalstvo a krční páteř je to, co teď procvičujeme. Tak holky, pružné tělo by mohlo plynout dál a dál. Na mě pořád co tesat. Já už se s váma teď rozloučím společným nádechem do břicha teď. A s výdechem břicho vtáhnu. Takže užijte si své pružné svaly. Já se budu těšit zase někdy na viděnou. Mějte se hezky. Naschledanou.